Zdravím všechny, kteří dorazili na premiéru tohoto videa. Předem chci upozornit, že jsem měl trošku problémy s editem, takže možná nepůjdu dobře slyšet, protože jsem byl prostě neudělal nějak dobře s hudbou, ale to zkusím spravit do příštího videa. Samozřejmě pište tipy normálně do premiéry, já se na to také dívám, takže vás uvidím. No a užijte si video. Čus! Vítejte u mého prvního videa za dlouhou dobu. Děkuji všem, kteří se dívají na premiéru, velice si to vážím. A můžete mi do komentářů ohodnotit můj nový zvuk z mikrofonu, doufám, že už to je lepší. No a my jdeme na video. Takže, ano, Mike je zpátky a nepěte se, proč vypadám, mám tenky rád, nevím. Tuhle s tou videou jsem natáčel, ale bohužel prostě zvuk stal takže tak. Takže natáčím znovu, takže bohužel bude muset být kratší, ale to se dá dělat. No, bohužel v tom videu jsem neudělal moc, koupil jsem repra, který je pak a potom jsem koupil kameru, která je střední. Prostě se nějak si získala zábava, no jako trochu jsem formili o 124 odběratelů, ale není to zázrak. Nemáme moc peněz, mám fakt málo peněz. Jsem si navařit jídlo. A když to zachráníme, mixneme, tak a máme jídlo. Takže spapáme, máme nějaký langer, tak a jednu si tady položíme. Zachrápeme, teď máme co největší stopy, to je dožití a jdeme na to. Taky jsem si tady koupil vodu na natáčení, ping, stojí to za pingu. Tam natáčení, jinak omlouvám se, jsem nemocnej. Ale já jsem si řekl, že něco natočím. Když jsou to prázdnin, tak ať si něco předtočím dopředu po té dlouhé době. Pak budu cenit, když mi napíšete nějaký hry do komentářů, klidně i na premiéru, anebo taky, jak se vám líbí nový zvuk z mikrofonu a jak se to seká a takhle. Rozhodně budu rád za všechny vaše jako hodnocení, protože mě to fakt tomu se dá posunout. No, já vám závodím, že tady na to musíte čekat, ale tak ani nemusíte. Tak, je hotový. Teďka počkáme se a pojďme. Hotový, tak uvidíme. Tak to vyjde, $2 jsme vydělali. To je docela dobrý, ale pořád to nejsou $3. Takže to není dost. My chceme, já si to i v tomhle videu, jak v tom minulém, který bohužel nevidíte, protože stálo na prd, tak i tady v tom mám cíl prostě dát $3. Nebudu ani dát názvy, už jsem moc nepřemýšlí mozek, když tento video má asi 20 minut. A ano, to je všechno progres, co jsem udělal. A ani já ten mikrofon jsem si neviděl sám, protože ty peníze nám dá hrát na začátku. Začínat tady v hře fakt těžký, jako to vím od všech, kteří jsem koukal, že to hráli. Jo, takže budou tady těžké začátky, no. Tak dobré. Video máme, pohodneme. A jinak ta zábava se získá tím, že hrajete hry. Ano, jsem hodně hloupej. Mě to minulý video hodně došlo. Teď tím uděláme jídlo, krajíme, mixujeme, vodu máme. Zase $2, ale už jako máme tak jako většinou $2, což je fajn podle mě. Když jsem měl tak jako $1 skoro vždycky. Doplníme staty a teďka bych udělal asi double video. Já mám na to dám timelapse, jinak většina změn kašlání bude z této videa, myslíte na prostě. Mám tím nečel do úchod změn kašlání, protože to je moc hezkýho. Tak jo, jdem udělat double video a i double videem samozřejmě myslím, že to prostě bylo 2 videa za sebou.
který budou mít samotný název. Co má? No a tady jsou to timelapse. Tak, jedno. Jako konečně, tak dobrý. Jedno. Dobrý. Druhý video. Jedno. Tak, přidali, no tak. Jeden. Super, kámo, $1. No, myslím si, že se tady moc nezlepšujeme, ale tak to je ano. Nevím, jak tady to funguje moc, protože musím říct, že to prostě nefunguje. Tady jsem měl dost virální video, ale i tak si pamatuju, že jsem tam nezískal skoro jako žádný jako dolar, já si že stejně z toho byly $2, takže absolutně nechápu, jak ta hra funguje, nicméně vracím se ke kosmetice, protože já stejně půjda. Jinak to funguje zase jako, že to je takový mimozemštění, který se postupně posouvají dolů. A ano, se něco dá zabít, nebo se střední gram. Více mluvím. Podátují, zajímavé. A dál máme. Ty kráso! Máme virální $6, hoši! Tak my jsme v balíku, hoši. Hoši, tak to je hustý 400 lajků. Tamhle na to, že mám tak špatný stav, to je škoda. To mohlo být dost víc. Jako máme cíl, ale myslím si, že ještě bych chtěl jedno video, kdy získáme na $3 aspoň. Protože by jen to zase moc krát, já nemůžu vám za to rozjet video, když já jsem to podělal, no. Ale už to 400 odběratelů, kámo. To je dobrý, takže to vychrápnu a udělám ještě i 2 videa, abych to viděl. A pak se si na tohle video, to bude stačit. Tak dělám velký název, teď co jsem zjistil asi. Tak dlouhý názvy jsou většinou jako virální, nebo nevím, jestli se mi to zdá, ale přijde mi to tak. Otestujeme. Hotovo. Počkáme, až se uploadne. Tak, video číslo 1 máme. A jako nejde to špatně, protože to není virální. $2 a s přehledem docela. Už získáme dost lajků, což je hodně dobré a už získáme pomalu, ale jistě víc a víc peněz. To je hodně dobrý, takže ještě tam hodíme to jedno video. Doplníme staty, co nejvíc to jde. Děláme tady malou nenarychlo. Nakrájíme. Tak, máme jídlo. A jdeme dělat poslední video. Opět zkusíme dlouhý název, třeba to bude fungovat. A jdeme na to. Dobrý, druhé video. A nebojte, já moc neochudím o to, jak to vyjde samozřejmě. A jinak, když máme tu chvilku, tak ji ušetřím. Určitě mi do komentářů, nebo klidně i na premiéru, já se na to stejně pak podívám. A ano, budu se dělat i živě, takže mi to můžete psát, já vám odepíšu. A rozhodně
chci vědět váš názor na to, jak zní mikrofon a jestli už se ta hra jako neseká, kvalita a takhle. Všechno potřebuji vědět, hodí se to. Dobrý, video jede, zase $2, nevadí. Ale jako už se blížíme. Pokud chcete samozřejmě video z téhle hry pokračovat, což možná si udělám, protože no uvidíme, jaký dáte hry samozřejmě, pokud budou dobrý a budete tady chtít hodně lidí, tak samozřejmě budu chtít. Zatím čus.